Dobrý večer, naši milí, nejen divadelní přátelé. Dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího dílu našeho streamovaného pořadu Podkroví live, Podkroví živě. Co dneska uvidíte? Taneční okénko, soutěž, samozřejmě, ovšem dneska pozor, o tuto krásnou roušku, kterou nám věnovala a ušila Lucie Staňková. Lucinko, děkujeme. A kdo vás dnešním večerem bude provázet, respektive kdo vás oblaží svou přítomností, kromě mě? Dámy a pánové, bude to pan František Staněk. Františku, ahoj, dobrý večer. Dobrý večer. No, Františku, to jsi mě trošku překvapil teda. To jsi mě trošku překvapil, venku je taková zima? No zima, no tak teďka se tam trošku ochladilo, ale tak zase na druhou stranu opatrnosti nikdy nezbývá, že jo, tak jako já v podstatě nevycházím z domu, tak jsem se trošku jakoby připravil, kdyby náhodou, pochop to, já mám doma 5 ženských v tuto chvíli a oni hrozně dbají na to, abych nic nechytil, pochopitelně. Jasně, to více, jasně. Žena, 2 dcery, 2 vnučky, no to se nedá nic dělat. No, Františku. Zdravím. No, já taky. Františku, já myslím, že tady se bát nemusí. Jsme tu my dva, je tady Martin pouze za kamerou a jo? Aby obstaral trochu muziky. Myslím, že si můžeš klidně něco odložit. Jo, no já jsem viděl ten první díl a tam jsem si říkal, hele, bez roušky, tak to je dobrý, to bude v pohodě. Viděl jsem druhý díl už roušky jako a teď taky. Tak jsem se lek, jestli náhodou se něco neděje. Že? No tak děje se toho hodně, to samozřejmě. Jen se musíme chránit, ty chráníš mě, já chráním dobře, tebe. Dobře, tak se chráníme, takže můžu něco malinko sundat, že bych byl hypochondr, ale chápeš jistě, že dovolíš podržit. Ano, já ti podržím mikrofon, tak se nám krásně sleč, no vidíš to, to je takový rouškový striptease pomalu, počkej, Fando. Co to máš na těch rukách? No ne, tak kdyby náhodou ten mikrofon, tak já jsem si říkal, nebo jako... My jsme to všechno dezinfikovali, neboj se. No samozřejmě, no samozřejmě i rukavice můžeš sundat. No, krásně. Ono to není nic moc příjemného. Ale jako opatrnosti nikdy není dost tak jako... Jo, mám chemickou roušku, ne že bych je někde tohleto, ale sehnal jsem je teda, já pracuju doma s barvama, ze dřevem lakuju, natíram, takže mám takovou tu na ty chemický... S tím filtrem, to je výborná věc. Je, hele, takhle je to docela lepší. No, tak vidíš. Tak počkej, já si ještě sundám ten kabát. Ano, ano. Sundej si kabát. Tak už je to v pořádku. To není špatný. Ono se hned lépe dýše, že? Tak. No, Fando, prosím tě, co, dobrý, nic, na co se můžeme od tebe těšit dneska? No, tak... Já jsem si připravil pár takových oblíbených židovských vtipů. To je taková zvláštní věc. My máme, řekněme, s židovským národem, potažmo Ausgerechnet i s židovským státem hodně společných věcí nebo hodně podobností v té historii. A ten humor, kterému se říká židovský, tak on je svým způsobem proslavený, má hodně blízký k tomu českému, on je občas hodně smutný a hodně k zamyšlení a někdy je fakt dost drsný. Tak výborně, tak jdeme na to. Dámy a pánové, a následuje naše taneční okénko. Františku, zatančíš si se mnou? Já myslel, že budu něco číst, budeme tančit no, ještě. Teď budeme tančit, počkat, teď ještě budeme tančit. Podívej se, je to naprosto jednoduché. Je to naprosto dobře, jednoduché. Dobře, jo? Já ti ukážu, co jsme tady udělali v těch minulých dílech. Jo? A ty to mě jenom zopakuješ a nakonec něco přidáme, aby to bylo takové krásné. Jo, to jsem něco viděl, takový nějaký takový... Ano, přesně, jo. Přesně tohle. Dobře, taky dobře. Si rozený pohybář. Že opatrně. To o tom všichni vědí. No vědí, já tak jako utančil jsem teda dost věcí tady v divadle, ale nejhorší byl Jura Ouřad a ten po mně chtěl takový ty krokový variace, takový to, a mně to nikdy nešlo, tak já mu vždycky povím, hele Juro, já budu hrát jako, že mi to nejde, nekecej, tobě to nejde! No tak asi tak, no takže, tak pojďme to zkusit. Tak jo, tak já prosím o hudbu a začneme opět od našich oblíbených nohou. Františku, pozor, ano. A od pravé, raz, a teď, 1, 2, tři, střídáme, 4, 5, 6, 7, 8. No výborně, to ti jde krásně. Jo, 8 stačí. No, 8 stačí, jo. A teď pozor, teď bude následovat
Teď bude následovat pokračování. Pojďme trošku dozadu, aby nás naši diváci dobře viděli. Ano. Jo? Je to jednoduchý. Ten krok je zhruba takto. Prosím, muziku. OK. Po třetí, po čtvrté, po páté, po šesté, po sedmé a po osmé. Pochopil? Tak ruce bych věděl. Jo, a no, je dělají krok sum krok. Krok sum jako krok, jo, bastov. No, jak myslíš ty? Tak zkusíme to propojit s nohama. No. Jsi připraven? No, ano, ano. Tak dobře, muzika, pozor. A pravá. Jo, takhle. Levá. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. A osm. A ruce. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. A osm. No, Františku, ty jsi bůh. Ty jsi skvělý. Opatrně, opatrně. A si dáme výrazy, jako, no, o bohu se budeme ještě bavit později. Dobře. Ale to pochopíš, tak opatrně s těmi to dobře, jsou. Dobře, dobře, dobře. Pojďme dál. Tak, přidáme novou figuru, pozor, půjdeme dopředu a budeme dělat jazzové ručičky. Jo, to jsme využívali hodně. Jazzové, já myslím, to je Parkinsonovy ručičky. Ve velkém Gatsby jsme využívali. Tak pozor, no, prosím, muziku. Tak. A jdeme. A raz, dva, tři, čtyři a zpět, raz, dva, tři a čtyři. Františku, skvěle. No, dámy a pánové, doufám, že tancujete s námi, protože něco takového neuvidíte a nezažijete jen tak. Myslím, no, že to můžeme, Martine, celý spojit. Ano, Fando? Jistě, pojďme do toho. Tak jedeme od začátku. Pozor. A jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. A ruka, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. A růžová košile jde dopředu, jazzové ružičky. Tři a čtyři a zpět, raz, dva, tři, čtyři. Dámy a pánové, Františku, děkuju vám, jste skvělí. Pokračování zase zítra. Dobrý večer, vážení a milí přátelé, klicperovští diváci, i ti, kteří se do divadla teprve chystáte. Mám tu veselou a svým způsobem smutnou příležitost vám promluvit z divadla Klicperova tímto způsobem, takže vlastně přes obrazovku. Ale i když je to situace jaksi poněkud nepříjemná pro nás všechny, tak se jí snažíme nějak přežít. No a já jsem si právě pro tuhle příležitosti vybral takovou určitou sbírku židovských vtipů, protože právě ty židovské vtipy, ostatně, jak jsem říkal před chvílí, stejně jako mnoho těch českých, je o tom, jak přežít. No, a to nemusíte hned přežít koronavirus, to stačí, když přežijete manželku, děti, společenskou situaci a tak podobně. No, trošku problém je v tom, že já mám sice židovské vtipy hrozně rád, ale když jsem si říkal, tak dobrý, tak řeknu, a teď jsem nevěděl, nemohl jsem si vzpomenout, a na ten taky nevěděl, a tak jsem teďka přemýšlel a snažil jsem se si vybavit, co bych vám řekl za vtip, a vzpomněl jsem si akorát na sloníka a na ježka. Znáte sloníka a ježka? No, snad si na ně vzpomenu, ty opravdu znám, ale protože ty ostatní znám vlastně jenom, když mi je někdo ukáže, tak jsem si připravil takovýhle fascikl papíru a tři dny jsem si to teďka vypisoval, co vlastně by se tak hodilo pro dnešní příležitost. Doma z toho byli hodně nervózní, protože, jak jsem říkal, já mám teďka doma pět žen,
dcery, manželku a dvě vnučky. No takže manželka a dcery šijou roušky a já se starám o vnučky, případně vařím, uklízím, no prostě je to hrůza, to by mě v životě nenapadlo. No ale občas mě z té kuchyně vyženou a já pak můžu jít něco dělat. No a tentokrát jsem byl vyreklamován, protože mám právě tuhle příležitost. No tak já bych, Hrome, a teď si říkám, jo Braille, já to nemůžu přečíst, to je ono. Počkejte, zkusíme tyhle si. Tak jsem si říkal, čím bych vás tak potěšil, protože židovské vtipy mají vlastně několik takových okruhů, z nich ty nejvýznačnější jsou vlastně mezilidské vztahy, pochopitelně manželství, láska, sex a tak podobně. Ta druhá velká oblast, to je obchod a peníze. No a pak je tam řada dalších, například židé jsou často utlačovaní, židi velmi rádi diskutují s Bohem a smlouvají s ním. A zrovna tak jsou židi význační bojovníci, to je třeba připomenout. No a k tomu všemu se dneska dostaneme, tak jestli můžu začít, tak to je hrozný, já bych si potřeboval olíznout ten prst, abych takhle vzal tu stránku a ono to nejde. Z toho by mohl být taky nějaký vtip, mimochodem teď jsem čet někde nebo slyšel takový dobrý vtip, který se týká dnešní situace. Někdo psal, no, dřív jsem prdění zakrýval kašláním, teď kašlání zakrývám prděním. Je to smutná doba. No tak zkusíme něco veselějšího. Tak to takhle, mladá Rivka žádá rabína o radu, Rebe, dva tvoji žáci, Mojše a Avrum, líbí se mi, jsou do mě zamilovaní oba dva a já teďka nevím, koho z nich bych tak měla udělat šťastným, líbí se mi oba dva, Rebe, poraďte mi, co mám udělat, kterého z nich mám udělat šťastným. Rabín tak na něj kouká, zamyslí se a povídá, no Rivka, víš co, Mošeho si vem a Avrumka udělej šťastným. Tak asi tak, no. Já vím, že to není úplně tak veselý, ale je to ze života, to jsou všechny. Jako. Například tohle, optimistický takový. Paní Majka leží u psychiatra na gauči a povídá, pane doktore, náš rodinný lékař, doktor Bubeník, trval na tom, abych za vámi zašla. No já nevím proč, ten doktor Bubeník, on snad musí být mešuge, protože proč já bych k vám chodila, Ausgerechnet, k psychiatrovi. Já jsem šťastná, mám manžela, který mě miluje, já miluju jeho. Máme skvělé děti, máme vnoučata, všichni se máme úžasně, obchody se nám daří, manželova firma prosperuje, já jsem naprosto šťastná, no řekněte mi, proč bych k vám chodila. Počkejte, moment. Pravý psychiatr, a teď mi řekněte, klid, poslouchejte. A kdy se to u vás začalo projevovat? No dobře, no, taky nic veselýho, ale taky to je ze života, no. Dokonce tu paní znám. No tak zase jeden smutnější teda. Z templu de Funus Marsh, vpředu kon, pak za rakví, celý v černém, potká ho blesík a povídá, hejde, pane kon, copak, manželka, tchýně. Blesík se zamyslí a povídá, ale taky dobrý. Jo, a jak se starý kon rozvádí? To je takový, v podstatě to se týká tak trochu mě, protože jak jsem vykládal teďka, koho všeho všechno, jaké mám všechny doma, ty děti a vnučky, tak ono to je trochu podobné, ale ne, že by to takhle u nás bylo. Tak nicméně, starý kon, jak se rozvádí, volá svému synovi nejstaršímu a povídá, Davide, něco ti musím říct, ale žádná debata okolo toho, si můj nejstarší, je rozhodnuto prostě, už mě nic nevymlouvej, nedá se nic dělat, prostě věci došly tak daleko, že to jinak nepůjde. Prostě byl jsem u právníka a pozejtří se s tvojí matkou rozvádíme. Je ti to jasný?
David se zblázní, jak do telefonu, prosím tě, tati, neblbni, po 40 letech manželství, to co snad myslíš vážně, to, ty jak se rozvádíte, počkej, to ne, ne, hele, to si musíme rozmyslet, neukvapuj se, to je něco ti přelítlo přes nos, já nevím, dobře, klid, tati, hele, já zavolám, bratrům zavolám, sestrám, všichni se domluvíme, přijedeme a nějak to vymyslíme, jako, a nějak se domluvíme, hele, bude teďka Pesach, jako sejdeme se všichni na Pesach a tam se domluvíme, vyřešíme to a uvidíme, když to nepůjde, tak to nepůjde, ale neboj se, všichni přijedeme, dej tomu čas. Položí telefon, kon a obrátí se na Sáru. Tak je to dobrý, Sára, na Pesach přijedou všichni. Jenom nevím, co jim budeme vykládat, aby přijeli na Chanuku. Jo, a znáte, jak Sára zpívá? Teď jsem řekl vlastně pointu. To takhle. Goldblum sedí v kavárně s Toysingerem a nahlas medituje. Podívejte, Toysinger. Já to fakt nechápu, jako... Já znám vaši starou, že jo, to je, jako není to s ní jednoduchý, jsou dny, kdy má náladu podpřelitá, jako furie, práská dveřma, ječí, že je to slyšet na celou ulici, já to vím, jako jo, ale přitom oni se držejí doma, do kavárny nezajdou. No a když máte jejich dobrá náladu, tak vypadnou ven a jdou do kavárny, jak to je, jako, jak to můžou vydržet sedět doma při tom jekotu a řevu? No a... Toysinger mu na to povídá, víš... To je těžký, protože když ona řve a ječí, to vůbec nic není. Ale když chytne dobrou náladu, tak začne zpívat, tak jdu do kavárny. No a to se takhle dva postarší židi kolem 60, tak něco jako já, dejme tomu Moritz a o něco starší, o rok dva starší Hajman, se sejdou v supermarketu takhle s vozíkama, žduchne jeden do druhého, je, pardon, prominou, navzájem se omlouvají. Je, promiňte, Hajman, hledám svoji ženu Helenu a teď jsem nedával pozor, tak jsem ta, nic se neděje, povídá na to Moritz, to je ale náhodička, vidíte, já zase hledám tu svoji Margot, taky se mi někde ztratila z toho, tak jsem trochu nesvůj, no a prostě nevím, kde se mohla tady mezi všema těma regálama, tak ji hledám, no dobře, tak to jsme na tom stejně, povídá Hajman, tak bezvadný, hledajte, víte, tak si zkusíme navzájem vypomoct, jako budeme je hledat společně, jak pak vypadá ta vaše manželka, já ji vlastně neznám. No, tak víte, povídá Moritz, tak podívejte, moje žena je taková, ona je trochu mladší, jako její 35, je jako docela fešná kus, jako pěkná postava, dlouhý nohy má, tady vepředu má, tak poprsí, jako moc pěkný blondýn, jako tohle stoj, jako určitě ji poznáte, má takový krásný červený šaty, velký výstřih, jako pěkná, fakt pěkná ženská, rozhlíží se, no a co ta vaše manželka, jak vypadá ta vaše? Hajman se tak zasmuší a povídá, víte co? Budeme hledat tu jejich. No, vlastně, když už jsme u těch ženských, to je takový poměrně jednoduchý, nachytá kon, roubíčka s manželkou v posteli. Místo, aby řval takový jak, roubiček, co to dělaj? Oni se snad zbláznili. Já musím, ale vy? No a na druhou stranu kon velmi dlouze a vytrvale usiluje o čest krásné paní Roubíčkové a vymýšlí, jak by jí dostal, a tak přijde takhle a vykládá. Paní Roubíčková, ona je teda feš, já bych jim dal 5000 euro, kdybych se s ní mohl pomilovat. Roubíčková vynese kon svůj poslední trumf, když vystřílí všechny svoje karty. A Roubíčková na to, kon, oni jsou velký, svůdce, 5000 euro, to jsou zatraceně pěkný peníze, no. No víte co, oni jsou fešák, kon, helejte, uděláme to takhle, přijdou zítra mezi 5 a 7, to hraje Roubíček v kavárně karty a já jim teda dám. Kon přijde přesně v 5, pomiluje se s Roubíčkou, nádhera. Položí na prádelník 5000 euro a odejde celý šťastný. Za chvíli se přiřítí Roubíček. Byl tu kon? Ano, špitne vyděšená Roubíčková polomrtvá hrůzou. Dal ti 5000 euro? V Roubíčkovi by se krve nedořezal. No, ano, dal.
Roubíšek si za mne spokojeně ruce. Kon je přeci jenom poctivý člověk. Ráno si ode mě půjčil 5 000 a povídá Roubíček. Do večera do 7 hodin to mají zpátky na prádelníku. No, to tak bývá, no. Konovi se ztratili hodinky. A povídá rabínovi, Rebe, problém, ztratili se mi v hodinky, nejspíš mi je někdo ukrad, je to problém, a máš na někoho podezření, Kon. No, v úterý jsme hráli karty, nejspíš někdo ze spoluhráčů, rabín se zamyslí, dostane nápad. Hele, podívej se, Kon, uděláme to takhle. O šábesu, až budu nahlas předčítat desatero, tak při bohoslužbě dávej pozor, až budu číst nepokradeš, jestli se náhodou někdo začervená, dobře se rozlíže, jestli se někdo začervená, to bude nejspíš on. Jo, nepokradeš, pamatuj. Jasně, jasně, jasně. Proběhnou bohoslužby, na konci se sejdou rabín s Konem a povídá, tak jak Kon, co viděli? Ne, velice děkuju, rabí, ale už je to trochu jinak, vzpomněl jsem si, já jsem si na ty hodinky vzpomněl, když ty říkal, nepožádáš manželky bližního svého, tak jsem si vzpomněl, že jsem si je sundával, když jsem lez do postele se Šárou, se Sárou Steinbachovou. Ta paměť, no, ty hodinky, jejde, ještě, že já je nemám. Mně se vždycky všichni předcházeli nebo spožďovali, tak jsem je přestal nosit, zachránili mě mobily, ty držej. Telefonuje zoufalá Sára rabínovi. Je, Rebe, zrcadlo moudrosti. Já jsem tak nešťastná. Co mám dělat? Můj ankel mě opustil, prý jsem strašně zbrklá, hysterická, paranoidní. Opustil mě, Rebe, co mám dělat? Moment, počkejte, Rebe. Pardon, tak nic se neděje, on se šel jenom vyčurat. Zamiloval se chasid do Rusky. Ruský holky jsou nádherný, to je pravda. I chasid, to jsou takový ty s těma pejzama, licou sama v kaftanech a tohle stává. Chasid zamilovaný vyměnil kaftan za elegantní módní oblek proužkovaný, ostříhal si pejzy i vousy, nechal si jenom docela malinký švihácký knírek a vydá se na schůzku. Koupil si auto, přijede, zastaví před kavárnou, vyleze ven, rozhlídne se, švihne hůlkou, přechází ulici, najednou bác, srazí ho auto. Pš. A je konec po židovi. Přijde chasid před pána Boha. A teďka, bože, co jsem udělal? Za co? Proč? Bůh se na něj podíval. Jejda na hume, to seš ty. Člověče, já tě nepoznal. A tohle to je takový pěkně lehtivý. Prochází se slečna jednoho krásného dne po bleším trhu a kouká takhle po stáncích. A najednou tam uvidí Hilštajna u takového maličkého stánku, předtím pár flašek, takových těch zavařovaček a kouká, co to tam mají a tam vidí takovou ceduli a na ní je napsáno Hilštajnovi cvičení komáři pro dámy. A skutečně kouká tam v těch sklenicích takhle bzz, poletuje komár. A na tom vedle menší cedule a na ní napsáno 500 šekelů, za 500 šekelů vám komár nahradí chlapa. Slečně to nedá, přistoupí k tomu, aby já to jako opravdu, jakože myslíte, že no, slečno, kupte, uvidíte, že budete spokojená. Jsou to naprosto perfektně vycvičený komáři, nesklamou vás, tady máte moji navštívenku, kdyby něco, ale věřte tomu, to je takovýhle. No tak slečna si koupí, dá 500 čekelů, vezme si komára, běží domů. Komára postaví na skříň a teď se chystá na večer, oblíkne se do svůdného prádelka, navoní se, vystříká být voňavkou. A když už je celá natěšená, co se bude dít, tak otevře tu sklenici. Komáru je lítne, sedne si na zeď a nic. No co to tak, komár, co je? Teď je celá naštvaná, komár, fakt nic, prostě nic, jako jo. Tak vezme vizitku, vytočí Hilštajna. Pane Hilštajn, teda já nevím, jako, ale ten, on tady sedí na zdi a nic, prostě nic, já nevím, co to je, co jste mi to prodal, jste teda pěkný podvodník. Vydržte, slečno, hned jsem u vás.
sedne do auta, zajede za slečnou, zaklepe, vstoupí do bytu a půjde, tak co, kde pak je, kde pak je? Tady. A nic. Zasmuší se, podrbe se na hlavě Hilštajna a povídá. Tak podívej se, ty zvíře jedno nedobrý. Rozepne si opasek, sundavá kalhoty. Tak dneska ti to ukazuju naposled. I tak se dá dělat sex. No ono jako... Já vím, zní to komplikovaně, ale ono jako někdy ty ženský ukecat, jako to je fakt těžký, ale když se vymyslí takováhle dobrá finta, jako když píchne komár, tak to je pak něco. A zdravíčko, pane Kony, jak pak si vedou? Ale je to mizérie, pane Roubíček, začal jsem chovat krávy. Nepovídaj, a co pak máš za problém s krávama? Ale koupil jsem takovýho velmi pěknýho, luxusního bejka k ním, jako to, ale, aby jako s nima, že, no, a představte si, ty krávy s ním nechtějí nic mít. Roubíček se zasmuší a pojde, počkejte, a nekupoval jste ty krávy u Kolína? Jak to víte? Samozřejmě od Kolína. No a jak jste na to přišel, jak jste to uhod? No víte, já mám odtamtud manželku. To takhle žid ujíždí velkou rychlostí, samozřejmě nepovolenou, v jednu hodinu v noci po dálnici. Policista jej zastaví, dohoní, zastaví a ptá se, člověče, to je na velkou pokutu, kam se ženete takhle rychle v noci, prosím vás. Promiňte, nestíhám přednášku, odpovídá muž. Udivěný policista se ho ptá, prosím vás, jakou přednášku, kdo vám bude teďka přednášet, teďka v jednu v noci, manželka. Zase jsem si chtěl olísnout prsta, ono to zase nejde. Františku, to je skvělý, to je super. Já jsem si taky vzpomněl na jeden form. Povídej, no. Prosím tě, to je takhle, když Sára Roubíčková přijde za Roubíčkem a říká mu, Roubíček, prosím tě, je strašný průšvih. On říká, co se děje, Sára? No tvoje nejstarší dcera Judit, víš, jak má ve štítě ten pokojíček s tím okýnkem přímo naproti, se z protějšího domu na ní kouká kon každý ráno a každý večer, když se převlíká. S tím se musí něco udělat. To se musí koupit nějaký záclonky nebo tak. A Roubíček se zamyslí, že ho chvilku jako dumá, takhle přemýšlí, co s tím, a pak říká, ne, Sára, my to uděláme jinak. Ten neznám, čověč. Ty si vezmeš ten pokojíček po naší Judit a záclonky, ať si koupí kon. Františku, to je logický, no. Můžeš... To jak s tím zrcadlem, že jo? No. S tou Sárou, jak se ráno probudí Sára, takhle kouká na sebe do zrcadla, vidí tam ten strašlivý obličej, říká, tak tohle kon, to ti teda přeju. Ne, to je takový ten z těch nejznámějších, no. Prosím tě, jak to bylo s tím Weinsteinem? Mohl bys nám to zprostředkovat? S Weinsteinem? No počkej, ten mám přijít až za dlouho, to ještě tady mám jako... Já bych ho dal už teď. Bys to zkrátil. Jo, Weinstein, já jsem slíbil Weinsteina. No to je, Weinstein, to je takový zvláštní jméno, ono to znamená vlastně vinný kámen. A v těch židovských vtipech se používá velmi zřídka, poněvadž má jako leciaké ještě další významy. No a tak to pan Weinstein prostě jednoho dne přijde psychiatrovi a pochopitelně, protože je to velkomožný pan Weinstein, tak přijde k tomu největšímu a nejznámějšímu psychiatrovi, psychoanalytikovi Freudovi a povídá, pane Freud, velký průšvih, nevím, co s tím mám dělat, já prostě nesnáším lidi. Nesnášíte lidi? No dobře, no tak jako... To není nic tak hroznýho, to občas každému tak... Ne, já je nesnáším vytrvale, setrvale, jako prostě... Najednou jsem je začal nesnášet a nemůžu se toho zbavit, jako... A jde to se mnou furt, já nevím, dělám všechno možný, ale oni mě ty lidi tak serou s prominutím, jako... Jsou nechutný, jako lžou, kradou, zabíjej se, podvádějí, jako když si to vemte, jako... Neustále válčej, jako... Když je nějaký neštěstí, tak jedni jsou nešťastní, druhý na nich chtějí ještě vydělat, to máme jako dneska, že jo? A prostě to, když se na to podívejte, jeden vedle druhýho, to prostě já nevím, jak to mám dělat, prostě nesnáším. Dobře, klid, pane Weinstein, povídá Freud. A dobře, tak jako, a kdy to u vás začalo, kdy jste to začal pozorovat? Jako, já nevím, kdy to začalo, počkejte, to je hrozně důležitá věc, musíte mi říct pěkně od počátku, jak to začalo.
No a pan Weinstein se zamyslí a povídá, no, tak na počátku jsem stvořil nebe a zemi. Naši drazí nejen divadelní přátelé. No a teď nastává ta chvíle soutěžní. Dneska, jak jsem říkal na začátku, budeme soutěžit o tuto přenádhernou roušku, kterou vytvořila a ušila Lucie Staňková, Františkova žena. Viď, Františku? My jí krásně a pěkně děkujeme. Ženo. Zdravíme ji. Tamhle ji máme vyfocenou, no to je báječný. Pravda. I s kočkou koukám. Jak se jmenuje kočka? To je naše kočka Frida. To je jedna z našich koček. My máme ještě kocoura Ferdu. A pak máme další kočku, což je její maminka, a to je zase Elvíra. Jako. No a tohle to páč, to šila zrovna manželka roušky sousedovi, jako sousedům dvěma, jeden chtěl dvě, druhý dvě. No a tak to kočka se šla zkontrolovat, protože pochopitelně kočka obývá těch baráků víc, no, nejenom ten náš. No ale vydržela dvě jako, a pak usnula, jako pak tam si schrupla. No, tak naši milí, prosíme pozor. Začíná soutěžní otázka. Dnes bych byl rád, kdybyste dobře poslouchali a napsali nám, o jaký divadelní termín je jde, tedy co označuje. Tak pozor, začínáme. Čerpáme z knihy profesora Jana Císaře Divadelní jarmárka. Tak pozor, začínám číst. Jsem zvědavý, povídej. Je to slavný termín, který se zrodil v dávných dobách a dodnes si drží svůj obsah. Pochází z němčiny, Františku. Aha, tak, dobře. A dal by se přeložit jako mazadlo, kolomas, anebo sloveso by se dalo vysvětlit a přeložit jako mazat, čmárat, nebo dokonce v přeneseném slova smyslu podplácet. No, ale dnes tento termín označuje zejména divadelní skupinu, která představení zmaže, zmastí, pokazí, zkrátka dobře, nezvládne ho takovým způsobem, že se vlastně už ani o žádné umění nejedná. Poslední indicie, kdybyste to vlastně už měli odhalit, pokud víte, pište, zní takto, tato indicie poslední moje, zní, může též toto slovo zosobnit označení špatného herce. Tak. A teď tak. Už budeme jenom čekat, pokud má někdo nějaký dotaz třeba na Františka a nebo nějakou správnou odpověď. No, mezi tím. Něco aha, je máme. Tady vzkaz. Ale Slávek Svačina, nazdar. Můžu k tomu říct? No jasně, povídej. To je totiž, to jsou takový dva lidé, jako Slávek Svačina z Jablonce. A pak ještě, jak jsem ostatně před chvílí jsem ho tady zmínil, doktor Zoltán Bubeník, kteří jsou výborní vypravěči vtipů. A jednou se takhle u mě sešli Slávek Svačina se Zoltánem Bubeníkem, když jsem měl narozeniny, teď nevím, jestli 50. nebo 60. seděli jsme v takový velký partě. No a já jsem řekl neprozřetelně nějaký vtip, pak jsem řekl druhej a pak už jsem neřekl nic, protože ty dva jeli a takhle si to podávali stereo. Tak nazdar, Slávku, příště tady budeš mým hostem. Tak tady máme další vzkaz pro Františka. Zdravím, Frantu, humor prý léčí, děkujem, pane doktore Staňku. No, to bych nepřeháněl, pane šéf. A pozor, máme výherce. Jo, trefa. Výhercem se stává Luča Dol. Lučáti, já vám gratuluju, tleskáme vám. Šmíra neboli šmírák, tak si ano, občas říkáme, když se chceme navzájem potěšit. Je šmíra anebo šmírák. Tuhletu krásnou roušku od Lucie Staňkové získává Luča Dol. Může si ji vyzvednout u nás na Klicperácký vrátnici, a nebo když nám napíše adresu do komentů či do zpráv, vlastně spíše do soukromých zpráv, tak my mu ji samozřejmě pošleme. No a co nám zbývá teď? Františku, co kdybys ty
nám ještě řekl nějaké také opravdu pěkné židovské moudro. Židovské moudro. Teď jsem tady sypal jedno za druhým, no to je co pravda. Bys ještě nechtěl. A, ještě bys to nějak a mám jich tam ještě nějakých dalších 20 stránek. Jako, ještě bys to mohl nějak, jako krásně uzavřít. Nějak uzavřít. No, takhle. Vlastně dějinami židů prochází pravda mnoho mudrců a mnoho moudr, jako o čem svědčí takhle úžasně tlusté knihy, jako je Talmud, Mišna a mnoho dalších. Ale dalo by se říct, kdybych to měl shrnout, tak tady je jako těch šest cípů židovské hvězdy, tak já bych tam viděl takových šest takových význačných osobností mudrců. On se většinou říká pět, ale na jednoho zapomínají, kterého já mám velmi rád. Tak ten první to je samozřejmě Mojžíš. Mojžíš, který jako přinesl vlastně od Boha desky zákona a Mojžíš praví ano, zákon je nade vše. A je to pravda, protože zákon je něco, co nás tak trochu drží v lajině. No ale protože, jak to všichni známe z těch filmů, když zákon jako se postupně vyvíjel, tak se k němu něco přidávalo, něco ubíralo, dávaly se nějaké takové ty aktuální záležitosti a vysvětlivky a tohle je takhle a výklady. No až z toho vznikl celý, řekněme, takový ten farizejský systém toho, že vlastně nikdo pak přesně nevěděl, co v tom zákoně je a dalo se to všelijak ohejbat a dalo se s tím manipulovat. No a nakonec přišel Ježíš a pravil, láska je nad zákonem, láska je nade vším. Svatá pravda, žili jsme podle toho 2000 let, ale nedá se říct, že by se nám to zase až tak úplně dařilo. Protože zase i s tou láskou my jsme dokázali nějakým způsobem kupčit a vymýšlet si s tím všelijaké nepříjemnosti. No a mezi tím se objevil ve vědeckém světě jistý pan Isaac Newton. A ten vymyslel takovou tu krásnou věc, to znáte, ne, s tím jabkem. Jako a teďka zjistil, že prostě těleso má nějakou hmotu, hmotnost a ta se nějakým způsobem pohybuje a má tudíž nějakou energii a z toho vznikl zákon o setrvačnosti, o pohybu těles, o energii a vlastně o takové té akci a reakci. Jsou to vlastně takové tři základní Newtonovy zákony, na kterých je postavená celá naše fyzika v našem trojrozměrném světě. No a naproti tomu zápětí se objevil jistý filozof, ekonom, který prohlásil, že vším na světě hýbou peníze. To je ta hlavní energie světa. Kdo to byl? No to teda... Karel Marx. A jo, tohle myslíš. A já, my ho máme jako trošku nechvalně známého Karla Marxe, že? Protože marxismus, leninismus a takové tyhle ty jako hrůzy a nepříjemnosti. Ale Marx je opravdu vynikající filozof a vynikající ekonom jako a to jeho učení má samozřejmě hlavu a je to pravda, hlavu a patu, peníze hejbou celým světem a za peníze se dá koupit všechno, i zákon, i láska, konec konců i hmotné statky, jak bych chtěl. Promiň, já to jenom skočí. No. Říkal, že za peníze se dá koupit všechno, i zákon, láska. Já se omlouvám. To je krásně. No, ale jsem to si nemohl odpustit. Tohle umí jenom herci vzít ten text a pracovat s ním takovým způsobem skvěle. Hele, to si musím pamatovat, to budu říkat a budu říkat, že jsem si to vymyslel, já nebudu ti to vůbec. Pochopitelně. No, tak to byl teda Karel Marx a naproti tomu přišel další slavný učenec, kterého už jsem tady zmínil, a to byl Sigmund Freud. A ten pravil, omyl pánové, láska, hezký, peníze, všechno, ale s náma hýbou hormony. To jsou naše atavizmy, které v sobě máme po staletí, po tisíciletí, po desetitisíciletí založený. Prostě to je v nás jako, a to jsou hormony a to je sex jako, a sex hejbá světem. Sex jako pohání úplně všechno. Sex je nade vším. Jako ono, ty peníze a ten sex, ono se to tak krásně doplňuje v podstatě. Že? No a když tohleto všechno jako vyšlo, nějak se začalo tohleto řešit, tak pak se objevil ten dosud, řekněme, poslední velký mudrc a velký člověk, a to byl Einstein. A ten řekl, pánové, omyl, všechno je relativní.
No, Fando, děkujem a já mám takový nápad, celá nečekaný. Co kdybychom si zaspívali? Co bys, počkej, jak zaspívali? Co bys no zaspívali, já tady mám pro tebe takovou hentku, takový mikrofon. No ano, to takhle jsem tady předám, měl na začátku. A co třeba okolo hradce, no, malé zahradce? Nevím, jestli by kolega tady za mnou v pruhovaném, jestli by to zvládl, ale něco, co se tak jako tematicky váže, že bychom to tím tak jako pěkně uzavřeli. Jo, nějakou židovskou. Venu šálo, zas takovaný nejsem, pojďme dál. Ne, tak dobře. To jsme tady hráli, to Věv dává dcery, Šumaře na střeše. Tak já jsem Šumaře na střeše hrál. No počkej, to ty jsi tady nebyl, ty jsi to hrál v Chebu. Jo, v Chebu jsem byl taky. A kdo to režíroval? Tady to dělal Beránek. Beránek to dělal v Chebu kdysi taky, ale tady to dělal Karel Brožek. No a v Chebu to dělal se mnou taky Karel Brožek. No a on to Karel Brožek... On to dělal... Karel Brožek byl úžasný. To byl jeden z mých jaksi nejoblíbenějších režisérů, protože Karel Brožek, s ním jsem dělal nakladně, nejdřív jsem dělal v Tověm, tedy v Šumařovi, jsem dělal takového toho mladého, co tam běhá za tou holkou, a když se to hrálo tady, on to Brožek vždycky rád zrecykloval ty svoje věci, no tak tady jsem hrál dohazovače a to byla moc krásná role. A tam jsme zpívali takovou tu svadební Heavenu Shalom. Ne, jak to bylo? Hava Nagila. Jo. No, tak vydá, tak zkusme. Hava Nagila veni smecha. Tak, Hava Nagila, Nagila veni smecha. Hava Nagila, Nagila veni smecha. Hava ne ranena. Urachim, Františku, děkuju, krásný. Dámy a pánové, dnešním večerem vás provázel a dnešní večer vás bavil František Staněk. No a nám nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, poděkovat vám, že jste s námi byli a pozvat vás na zítřejší večer na 8. hodinu opět, kdy se s vámi potkají Natálie Holíková, William Valerian. Krásný jméno, člověče. Ano. A bude tady i jeden velmi speciální, řekl bych, specifický host. Mějte se krásně a nashledanou.